Ahoj děti, podíváme se na stranu 30, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Úloha zní, naše zahrada má tvar obdelníku o stranách 20 metrů a 30 metrů. Takže než se pustím do ABC, tak já si pro představu načrtnu tvar naší zahrady, což je obdelník, takže protilehlé strany jsou stejně dlouhé, ale sousední jsou rozdílně dlouhé. Takže takhle mám obdélník a o stranách 20 metrů a 30 metrů. Takže 20 metrů to je ta kratší strana, tady 20 metrů a delší strana je 30 metrů tady. Tak co mám počítat? Jaká je plocha naší zahrady? Takže když si představím, že ta černá čára je plot, tak plocha je všechno to, co je uvnitř, čili ten obsah. Takže počítám ačko? plochu značíme S, vypočítám to jako vzoreček. Vynásobím sousední strany A krát B, co je v našem případě A. Tak dejme tomu, že je to tahle ta strana, A rovná se 30 metrů, B je ta sousední, rovná se 20 metrů. Takže dosadím, s rovná se 30 metrů krát 20 metrů 3 x 2, 6 2, 0, 600 metrů. Ale pozor, je to plocha. Plocha plocha. Takže 600 metrů čtverečných. Naše zahrada má plochu 600 metrů čtverečných. Plocha naší zahrady je 600 metrů čtverečných. Výborně. Tak jdeme na béčko. Polovina naší zahrady je osetá trávou. Na kolika metrech čtverečních máme nasetou trávu? Takže polovina. Takže rozděluji na polovinu. A tady je nasetá tráva. Tak polovina. Polovina z celku. Celek je 600. Takže jedna polovina z 600 rovná se... To se dělá takhle, 6 se děleno dvěmi, 6 děleno dvěmi jsou 3 a dvě nuly k tomu 300. Takže 300 metrů čtverečných naší zahrady je oseto trávou. Je to tak? Mhm. Trávu máme nasetou na 300 m čtverečných. Jedeme dál. Čtvrtina z plochy... Která není oseta trávou. Takže to je tahle bílá, je vybetonovaná. Hm. Takže čtvrtinu takhle. Na to. Kolik metrů čtverečných plochy je vybetonováno? Ano, to jsem nedočet. To bych měl. Takže tady už jsem přemýšlel na tému nad tou čtvrtinou, ale pozor, je to čtvrtina z jiného celku, je to čtvrtina z poloviny, a to jsme tady vypočítali, že je 300 metrů čtverečných, takže C, jedna čtvrtina z 300, takže zase dělím, 300 děleno čtyřmi, to si tady radši napíšu vedle, 300 děleno čtyřmi, trojku nemůžu, 30, to je 7, 28 a 2, se píšu 0, ha, to je 5 krát 5 pět krát no jo, 75, 75 metrů čtverečných naší zahrady je krásně vybetonováno, je to tak? Jo, výsledek je tady a tady vybetonováno je 75 metrů čtverečný. Bezvedný, takže jsme si procvičili něco o plošných jednotkách ano, a také něco o zlomcích.